Bulldogs Dog. Takže máme tady nejlepší hráčku domácích Bohemians, Kamilu Bočanovou. Kamí, jak se díváš na dnešní zápas, jak bys to zhodnotila? Tak s výsledkem jsme spokojení, ani bychom jinak nemohli tady dál se zítra ukázat, kdybychom dneska nepředvedli to, že suverénní jsme, takže asi spokojenost. A co do čeho pojďte do zítřejšího zápasu? Tak zopakovat dnešní výkon a při nejlepším ještě pár gólů přidat. Mám se během sezóny po mistrovství světa rozpadla ta vaše populární lajna, ty i VC Gra. Jak se vám teďka hraje s Dášou? Je to příjemné oživení. Zase máme nové situace, nové zážitky, takže nevidím v tom problém. Dáša Sudá věnitně poukřává, dneska dala po dlouhé době opět gol, ale Áďa dneska bohužel jenom jednu asistenci. Jak to snáší ona? Nevím, zatím jste se o tom nebavili, ale myslím, že je dobře, když každý z toho týmu může přispět, a to, že třeba zrovna dneska se jí nedařilo, tak může být zítra jinak. Dobře, ještě tady mám dvě otázečky, které pokládáme dneska. Jedna je, jak ty se díváš na nový hrací systém Extraligy žen pro příští sezonu? Mně to přijde dobrý. Určitě prostě bude to krok dopředu. Těžko říct, jak k tomu přistoupí hráčky samotný. Myslím si, že těžko očekávat, že se nejdřív vytvoří nějaký jakoby profesionální portfolio hráček, který by dostali jakoby tenhle ten profesionální přístup jakoby ze strany Unie a pořádání soutěže. Takže naopak prostě Unie udělala první krok a uvidíme, jestli se i hráčky zvednou a jestli se ta soutěž zkvalitní. To asi doufáme všichni. A druhá otázečka, jaký máš názor na superfinále, letošní novinku? Je to opravdu hodně opakovaná otázka a asi netřeba opakovat, že třeba pro nás v tom vidíme výhodu, že opravdu se můžeme potom, pokud se nám zadaří se do finále dostat, zasoustředit na jeden zápas a tam opravdu ještě míň hrajou roli papírový předpoklady, takže jsem jednoznačně pro.